Právě se nalézáme na hřebeni Brdských hřebenů. Tato cesta vede ze Stožce a pokračujeme na vrchol Hradec. Vlevo vedle nás je chráněná přírodní oblast Hradec a my po široké asfaltové silnici po červené turistické značce jdeme k tomuto vrcholu. Budeme muset odbočit na rozcestí a dál se vydat po cestě kousek z hlavní červené turistické trasy na Jelení Palouky a dále na studený vrch, kde je rozhledna. Vyšli jsme z Všeradic z vlakové zastávky po asfaltové silnici, pak kus po polní cestě a dále po modré značce stoupali jsme dál až k rozcestí na Stožci. Na Stožci máme možnost se občerstvit na turistickém posezení a dále pokračovat po této silnici. Hradec je od tohoto místa, kde točíme toto video, zhruba 1,5 km. Cesta je mírná, hřebenová, pohodlná a za krásného počasí pohodová pro turisty, cyklisty.